Nazdar, nazdar, čau. Vítejte u dalšího dílu z našeho CSGO, CSGO. A já se než začneme, musím s vámi podělit o nedávný, asi tak zhruba 15 minut starý zážitek, který se mi teď stal. Šel jsem prostě normálně domů, že jo, jako chodím vždycky, kolem školy. A najednou vidím u té školy prostě ženskou, jak řve, takhle mává rukama, má klíče v ruce, takhle mává, řve, nějak celá ubrečená a ukazuje jakoby takhle mým směrem, ne? A říkám, co je, co je? A otočím se a vidím chlápka, jak běží takhle k paneláku, vidím takhle jenom bundu, zhruba tak možná 15 metrů ode mě, jak běží. A ukazuje na něj ta ženská. A já říkám, co je, mám něco ukrat? A on jo, jo, ona jo, jo, ukrat, tamhle ukazovala. Tak jsem neváhal. Teď jsem si zapnul baťoch, utáhl jsem si ho, rychle běžím za ním, byl jsem zhruba tak 15 metrů za ním, fakt ne moc daleko, byl kousek ode mě. Zaběh takhle za panelák. Já běžím a najednou kouknu zpoza rohu a tam nikdo, on nikde. Tak utíkám dál, protože zhruba tak v půlce toho paneláku je průchod, který se dá projít na druhou stranu. Říkám, ty vole, to je strašně daleko, to nemohl stihnout přes tam jako doběhnout, že jo. To nevadí. Běžím za ním, furt ho tam hledám, proběhnu tím průchodem. Koukám, tam byl ještě nějaký negr, který mi tam pomáhal taky hledat. Říkám, tak co, viděl jsi ho, on jako ne, vůbec nevím, kde je, vůbec nevím. Říkám, taky ne, kámo, nevím. Asi možná proběh někam tím vchodem, možná bude v tom vchodě, to prostě nemohl stíhat proběhnout do toho průchodu, ty někde tady bude. Tak jsme ho tam naháněli, ty vole, po celém baráku, ty vole, různě prostě kolem. Teď přijeli policajti, víš co, 4 auta, ty vole. Teď se ptali, jako co se děje, říkám, ty vole, tady prostě borec, ženská mě řve, borec, ty vole, někam zaběh tady za barák. No a já, ty vole, hned jsem za ním vyběhl, ty vole. A on mi prostě někam utek, ale nemohl utíct prostě do toho průchodu. Ten prostě někde musí být tady v tom vchodě, buď tady v tom kadeřnictví, nebo tady v těch dvou vchodech, prostě někam tam zaběh. Nemohl to stíhat prostě vběhnout do toho průchodu, to prostě nemohl stíhat, jako ani prd. A oni jako OK, tak ho tam hledali, ty vole, víš co, no, tak tam jako půl hodiny zhruba tak stojíme, hledáme ho tam po celém baráku s těma policajtama, ty vole. Pak jsem potkal ještě nějaký dva feťáky, takový podezřelý, kteří tam koukali, jointa takhle v ruce měli. A říkali, co tady děláte, ty vole chlapi, my říkáme, no my tady scháníme ty vole zloděje, tady ukrad ženský tašku z auta a prostě někam tady zaběh do toho baráku, neviděli jste ho a oni, hele, jako asi ne, neviděli ty vole vůbec, to jako ne, tohle. A nějak podezřele ty začali odcházet pryč. Říkám, ty vole, jestli tady ty fréři nemají s tím něco společného, ty vole, no prostě čorka jako blázen. Tak říkám, OK, hele, sorry, tak jsem dal jsem jim tam telefonní číslo, kdyby něco, ať se ozvou, že jako jsem svědek a tohleto. Ale bohužel, ty vole, bohužel jsme toho hejzla prostě nechytili, někam nám zaběh, ty vole, ale fakt dobrá spolupráce, líbilo se mi, že ty lidi prostě najednou nějak se spojili, ty vole, a já plus ještě asi 3 lidi dohromady jsme tam prostě naháněli s těma policajtama, jeden z toho byl černoch, takže nic proti negrům, ty vole, a naopak, negr byl v pohodě, super, pomohl nám tam, pak tam ještě jezdil autem, ty vole, kolem parkoviště, hledal ho tam prostě různě, ale bohužel nakonec jsme ho prostě nechytli, takže nám zdrhnul a mission complete teda pro něj, pro nás mission failed, takže prostě bohužel jsme ho nechytli, ale snaha byla. No to jsem musel také říct, protože jsem teď ještě byl takovej z toho celý rozrušenej, tak jsem tady běhal kolem baráku dokola, ty vole, docela mazec. No a říkám si, ty vole, přijdu domů, že jo. Říkám si, tak aspoň ty zloděje chytíme takhle, aspoň ve virtuálním světě, že když už ne v reálu, že jo. Tak jsem tady u CSGO a, pardon, a bystřejší už si všimli, že už tady mám konečně 12 vyhraných zápasů kompetitivních, tím pádem už jsem se dostal do stříbrné 2, aspoň mám nějaký rank, že už nejsem no name úplnej, takže aspoň jsem ve stříbrném ranku a postupně teda všechno jakoby zlepšuju, snažím se hrát dál a dál, dávám si cca tak jeden zápas denně. I když teď jsem jako docela dlouho de facto, teď jsem teda hrál včera předevčírem, ale předtím jsem týden skoro nehrál, takže fakt jako to vychází tak jako tak. To samý s tím Vovkem, prosím vás, dokouká na to Vovko, prosím, vydržte ještě chvíli, protože fakt jsem rád, že stíhám aspoň to CSko natočit. Vovko nemám zatím zaplacený, zaplatím si ho, dneska je 10. března, počítejte s tím, už na 100%, že 21. března vyjde další Vovko a bude to bomba. Mám v plánu úplně super raid natočit, nebudu říkat jaký, ale bude to dobrý, bude to bomba a konečně po dlouhý době se vrátíme zpátky k Vovku, ale samozřejmě pro fanoušky tady i CSGO mám taky dobrou zprávu, protože jak jsem říkal už v minulých dílech, budou dvě paralelní série, bude Vovko a bude samozřejmě CSGO, takže CSGO bude pořád. Ale pro fanoušky Vovka říkám, prosím, vydržte a pochopte, že fakt toho času moc nemám, musím pracovat, teď jsem ještě nějaký v soukromí nějaký potíže, takže jsem to nakonec odložil,
na pevný datum 21. března se můžete těšit na nový WoWko. Je to 100% dní, to jistý, je to určitý, takže 21. března se uděláme WoWku. A konec kecání, už tady meluje jako debil, teď je potřeba hrát. Říkám si, když ty zloděje nechytím aspoň v reálném životě, tak je aspoň chytím tady ty vole v CSGO, doufám. Uvidím. No hele, každopádně, my jsme minule hráli, co jsme to hráli? My jsme hráli... První byl Dust 2 a druhý byl Inferno, že jo? Takže Inferno si dáme pryč, to už nechceme. A já tady jsem si ještě zaškrtal nějaký mapy, který jsem hrál jako mimo kameru. Takže Italy chceme, Office chceme, Vertigo... A Vertigo si taky dáme, to je ten panelák, ten rakodrap, že jo, rozestavěný, to si taky dáme. Milišu, jasně, Assault Aztec Dust, Cash nechci, Overpass nechci, Cobblestone nechci, Inferno nechci, nechám, dobrý. A Workout taky nechci, to je takový, taková divná mapa v takovým jakoby nějakým fitness centru nebo co, nevím, moc mi to jako nechytlo, to si když tak dáme potom, až budeme hrát, až ty všechny mapy tady, ty klasický, ty standardní odehrajeme, tak si pak dáme tady ty, který neznám, jo, Back Alley, Workout a tak dále, takže já to spustím, uvidíme, já to spustím, napiju se tady energetického nápoje, i když to moc nepiju, ale dám si, protože jsem dneska docela měl akční den, nejenom kvůli těm zlodějům, ale i tak, takže prostě je potřeba doplnit energii a výjimečně si dám. Já teda, když už tak piju spíš kafe, energiťáky moc nedávám, i když jsem samozřejmě trošku pil, takový od toho šoka a tak dále, ale dneska už to moc nepiju. Ty vole, máme tam nuke. Nuke mi přijde jako strašně těžká mapa, jako já jsem to hrál asi 4x v kompetitivu Nuke a z toho jsem vyhrál jako jednou, že tomu jen tak, jo, prostě ta mapa přijde hrozně složitá. Prostě pro hráče, který tolik nezná jakoby tu hru a hraje to nově, tak mi přijde Nuke jako jedna podle mě z nejtěžších map, co tady v hře jakoby jsou. Jelikož už jenom proto, že ty plenty jsou jakoby nad sebou, že vlastně vy se dostanete, že jo, z Ačka na Bčko, jenom ty vole, jenom vlastně takovou šachtou, je to headcon přímo nad sebou, všude jsou takový různý skulinky, jako větrací šachty, různý rohy, jo, zákoutí a tak dále, přijde mi to prostě docela těžký, takže uvidíme, jak tady dopadneme, jo, já jsem tady moc teda štěstí neměl, většinou jsme tady dostávali, tak uvidíme, co to udělá dneska, takhle live a na ostro. Tak, já se dám sluchátka samozřejmě. Já si dám sluchátka. Funguje to? Jo, mám to nějak potichu, ale trošku si to ještě zvýším, tu hlasitost. A já se musím hlavně už uklidnit, jsem takový furt rozjitřenej ty vole tady z toho, jak jsem naháněl toho zloděje, takže... musím se opět začít soustředit na hru. Dám si takhle 0,9, to bude stačit. Jo, to bude stačit. A za nějakých 15 sekund začneme hrát. No fakt jsem zvědavý, jak jsem říkal, ten Nuke mi přijde fakt těžký, jako jo, oproti třeba takovému Dustu, nebo Miráži, nebo tyhle, to strašně řve, já teda možná ještě míň. Čemukoliv jinému, hele, mám bombu, jo, počkej. Takže Nuke je prostě za mě, aspoň teda pro mě, je to dost těžká mapa, takže uvidíme, jak tady to... Vymyslím, hele, musím teda oslepovák, mám bombu, koukám, jedeme pistolový kolo. Takže já bych to vzal, hele, pro tu srandu doprava, vezmu to venkem, pojďte za mnou, kluci, za mnou, potřebuji podporu. I need backup, hoši. A je tam, hele. Tak, flashbang, jedem. Kluci, flashbang, jsou v prdeli. Rychle na Bčko. Vypadá to na hodně dobrý tým. Týpci pochopili můj plán, co mám v plánu udělat, takže vypadá to velmi dobře. Tak já rychle plentnu. Tady borce necháme v toxiku.
teda pokud se tomu říká Toxic, já nevím, myslím, že jo, tam je to, myslím, že Toxic, nejsem si ještě úplně jistý, ty názvy moc ještě neznám. Dobrý, hele, máme na Plentino, 5 versus 1, to vypadá velmi dobře. Super. To jsme zvládli, rychlá akce. Mám zase mám bombu, jo? Tak dobře, no, hoši. Tak, já udělám jiný plán, vezmu si 61, vezmu si molotov a vemu to jakoby středem na Bčko. Nebo jako středem tím barákem. Dobrý, pojďte kluci, pojďte, pojďte. Rychle, molotov vezmu, hodím ho sem. No, to jsem hodil teda úplně debilně, ale nevadí. Kurva fix, ty vole. Sorry, jsem zprostý, sorry. To mi teda nevyšlo úplně, jo, podle mýho plánu. Čekali nás tam. Ale situaci máme 4 versus 2. Bombu mají u sebe fréři, takže teď komplentnou. Doufám. Super. Dobrá práce. Dobrá práce. Když jsem teda chcípnul, tak aspoň jsem udal ten směr toho útoku. Kurva, mám Galila místo toho. Nevadí. Místo AKáčka jsem koupil a mám Galil. Nevadí. Čekaj, 65. Zas mi dali bombu, takže tím pádem asi se to osvědčuje a chtěl, abych ji měl. Takže super, to jsem rád, já miluju jako nošení bomb. Hodím tam smouka. Rychle, jdeme. Kurva, hečko, nevadí, teď vole, do prdele. 12 HP, ty vole, to je v prdeli. Teď jsem dostal, ale oni budou nahoře všichni, podle mě. Tady byl, ne? Ty vole, já věděl, že tam je. Hele, Kovi, zase se trošku sklidni. Už moc rašuješ, tolik nepřemýšlíš, ty vole. Chtěl by to trošku uklidnit hru. Trošku se sklidnit. To nám nevyšlo, nevadí. To nám nevyšlo. 2-1 pro nás. Takže někom to vezmeme trošku pomalejc. AKčko bohužel nemám na... Bohužel nemám na vestu, takže ani na granáty, takže jenom AKčko, zbylo mi tady $50. Tak a nechám to teda na nich, půjdu s bomberem. Vidíme, že modrý hráč tady má bombu, takže půjdeme s ním. A trošku teda se stáhnu, nebudu tak běhat, ale první teda dvě kola mi vyšly, když jsem takhle vybíhal ven. To se evidentně povedlo, takže to bylo OK, ale teďko musím trošku zase zmírnit. Ale bombič je tady. Kam jdeš s tou bombou, kámo? Prčic. Nevadí, aspoň jsem mu ubral. No dobrý, aspoň mám asista. Jeden na jedno. Jeden na jednoho. Ty vole, kámo. Sakra, to se nepovedlo, no. Nevadí. 2-2, přátelé. 2-2, to vypadá na vyrovnaný zápas a já vůbec nemám už prachy. Takže kašlu na to, teď to zakempím a potřebuju nahrabat nějaký prachy, protože tady jako s 500 dolarama se nehraje moc jako dobře. Let's go my brothers, jdeme na to. Kam jde bomber? Tady je bomber, já jdu s ním. Ty vole, ne. Tak to je konec, ty vole, jsem uhořel úplně hrozně. No nevadí. Sakra, jak nám ty dvě kola krásně poprvé vyšly, tak se nějak přestalo dařit, no.
Nevadí, ale máme na plentíno, je to 2 na 2 situace. Borec schovaný v toxiku. Dobře, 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 dal to. 3-2, super. Doufám, tady se tomu říká toxik, ty vole, abych tady neříkal jako nějaký mylný názvy. 60, vemu si flash jenom, ten stojí 2 kila. AKčko vestu. A jedem. Jsem trošku nachlazený, jak se omlouvám, že občas takhle pokašlu, protože ještě nejsem úplně doléčený, byl jsem nemocný trošku, i když jsem normálně pracoval, ale byl jsem prostě nemocný, takže se mě ta rýma a kašel drží docela dlouho, už to je tak 14 dní. Dost bylo řečí, jdeme hrát. Kde je ta bomba? Kde je ta bomba? Ona je nahoře, jo, ty vole, aha. To je přesně ono, jo. Tady si prostě nováček hrozně plete, kde to je, jo, protože... Jednou to je nahoře, jednou to je dole. A jak ty plenty jsou jakoby nad sebou, tak prostě... se to docela plete, aspoň teda mě, no. Teď mám bombu zase já, OK, takže já vemu. Smouka. A vezmu to venkem, opět to jenom venkem, moje taktika, která se mi docela líbí. Vezmu si dýmovnici. Dobrý, hovno stihli, zmrdi. Jo, on je nahoře, teď jsem ho tam slyšel. Teď se proboural... ventilací, blbeček, slyšel jsem ho a je tady. Co je? Ty vole, proč to nechtěl? Zab ho! Dobrý, ty vole, to byla docela voprsá situace. Tam mi nějak nešlo plentnout, tam jsem prostě nějak mačkal a nešlo mi to plentnout. A dobrý, dobrý, podařilo se. Je to naše. Kovy v tomto kole hodil 3 granátů. No, vidíte, jak jsem dobrý, jak umím házet granáty. Tak, co si budeme, 6, 3, 5 a ještě to stačí. Jakmile dostanu bombu do ruky, ty vole, vždycky to naplentím, ty vole. Jsem takový sebevražedný atentátní. Jak jsem říkal v minulých dílech, já jsem hrál hodně dřív CODčko, kde taky samozřejmě se plentuje bomba. A hodně jsem hrával pro tým, že jsem se kolikrát obětoval, abych tu bombu jen naplentil. Což teda občas dělám i tady. Plantli to, já se stahuju. Plantli to na B. Sakra, ta podložka se zase nějak... Ty vole, kurv! Sakra! Ty vole, tady se mi hejbe podložka. Koukám na ní a zrovna tam vyběhne parchant a zabije mě, ty vole, no, se nepovedlo. Dám tady takovou fintu. Zlo to musím nějak jako připevnit jako líp samozřejmě, ale mám tady obou strany lepicí papírky takovýhle, který takhle jakoby zlomím, aby to lepení bylo z každé strany nahoře i dole a dám to takhle hezky pod tu podložku a ona pak jako líp drží. To je plán, co? To je plán, ty vole, provizorní, ale funkční. OK, ale vyhráli jsme, paráda, jdeme dál.
63. Klasika nákup, flash, vesta, AKčko, jsem teda poslední, mám dva fragy, ty vole, ale tak nevadí, nevadí. S naším no skillem to je jasná věc, co bych čekal. Je tam, viděl jsem ho. Počkám si tady. On tam vyleze. Už jde. Už ho slyším. Je jich víc, vole. Ha. Hajzlové, já vám dám, vole. Prd bude, frajeři, prd bude. Sedm dva, dobrý, to docela to drtíme zatím, no drtíme, jako spíš teda vyhráváme, než drtíme. Já bych šel se ven, kámo, tyhle, no nevadí, no. Ty máš bombu, ty určíš směr. OK, to jsme docela dali. Tak vezmu se tady M4 s tlumičem, ty, když tam byl trošku průser, s tím jsem trefil samozřejmě svýho. To jsem docela posral. Ale... kolo jsme uhráli, takže v pohodě. Ty vole, ty se tady postav takhle jasně, jak ty vole... Já nevím. Nevím, prostě stojíš tam jak vůl. A já to vyvrazím. Takhle, musím molotov. Ty kurvy, já vám dám. Ou, já tam nejdu, ty vole, ten mi ubral. Stáhnu se. Jsem dojebal, nevadí. Jsem si myslel o sobě, ty vole, tam vlítnu a že jako co, že jim dám hlavě jak Terminátor, jo, nebo co. Jejda, no jejej, ty vole. Wow, to byl nápad, co blbej, tak jest tam postavit, ty vole, na smrt. Nevadí, jedem, 42, 51, 65, 33. Go, chlapi. Zase moje taktika, vemu to venkem. Ale piču. Pardon, nechtěl jsem říct piču. To mi nějak ujelo. Super. Čistý průchod. Poslední živej. Ale ten první zrovna, ten první v tabulce, takže ten by nás tady mohl možná lehce roštípat. Jo, tamhle. Ou. Není tamhle v šachtě.
On saveuje. Podle mě. On saveuje kolo. Ho, nejlepší hráčkovi za položení bomby. Můj plán vyšel, přátelé. Můj plán vyšel. Tak znova, 65, 63. Dejte jim bombu, hoši. Já chci bombu, kluci, dejte jim bombu, ty vole. No tak nic, dobře. Jsem sice říkal, ty v úvodu tady toho videa, že si zahrajeme na policajty a chytíme nějaký zloděje, ty vole, ale my hrajeme za teroristy. Ha! Takže teď jsme na té druhé straně barikády. Ale to je úplně jedno, ty vole. Stahujou to, jo, hoši. No, tak to je v prdeli, kámo. Ty jsi to dostal, ty vole, pěkně. Tyve, když jsem začínal to CSko hrát, tak mi tak na dálku ty střely docela šly. To jsem vždycky pálil po jedný kůlce, dával jsem docela do slušný hlavy. Ale teď prostě, ty vole, jakmile střím na dálku, tak prostě se netrefím. Ani, ty vole, káru, vole, taženou párem volů prostě netrefím, ty vole, vůbec, jako, vůbec. Taková ta krize, že jednou se vám daří, jednou se vám nedaří. Tady bude spíše, give me a bomb next time I rush B. Tak jo, dobře, tak rašni bí a já rašnu bí s tebou, kámo. No, blbeček, ty vole, chtěl defuzovat, vole, ale nic se mu nepovedlo, protože náš bodec tady stojí a čeká, vypadá to, že máme 10. kolo v kapse, přátelé, takže úplně super. BOOM! Teď to bouchne, týpek chudák ten tam zemřel, ty vole, náš přišel o všechny svoje zbraně a o všechny svoje granáty a tak dále. Kde má ten týpek tu bombu? Kde je? Modrej má bombu, doktor Flex, takže já půjdu s ním, kámo. Utíkej. Ne, tady, on předal tady bombu Jozimu. A Jozi rašuje Bčka, jdu s ním. Jo takhle, to je dobrý docela. To je docela dobrá cesta tohle, ty ve, to je dobře ty kámo, to jsi mi poradil další fígl kvůli rašovat Bčko. A ticho, kolik jich je, ty oni jsou všichni, vole. Já ho prostě netrefím. Ani prd, hajzlové. Dobrá práce, ty vole, dobrá práce. Kovy úspěšně zabránil zneškodní bomby, ty vole. Dobře ty, Kovy, ty vole. Co to je za hráč ten Kovy, ty vole, co to je za hráč? To je dobrý, hrozně dobrý hráč, ty vole. Ne, dělám prdel, ty vole, tady cítím, ty vole, jednou jsme vyhráli, ale dělám tady machra hned. Ale dobrá cesta, to jsem nevěděl, jak říkám, já ten nuke ještě nemám samozřejmě tak najetej, takže nevím přesně ty zkratky, ale tady to je super, takže moje dobrý tady trasy budou každopádně určitě tím venkem, jak chodím, to je moje dobrá trasa a teď půjdu ještě, jak jsme chodili tady s borcem tím, jak jsme šli s borcem tím tou šachtou, že bylo docela v pohodě. Oni jsou tady, jo, týpci. Activating the bomb, kámo, tak to aktivuje, tady počkám. Tady to kempnu, přátelé. Ty ksindle, vole, full out do tebe, vole. Ah, ty vole, on tam je! Wooo! Ho tady hantím, ty vole. Ale dobrý, ty vole. To jsem trošku nečekal. Já se zachráním, hele, já tady počkej.
Já tady počkám, ale já nechci přijít do ty zbraně. Ty vole, je to zabilo? Jak to? Jo, nezabilo, prohození týmu, rozumím, rozumím. Ty vole, to byl docela šok, ne? V tom, ty vole. V té větrací šachtě, ty vole, jsem trošku nečekal. Hoši, vemu si opět oslepovák, mám tady pistoli svojí skvělou, s tlumičem. Sneaky peeky like, ne, rašnem to hoši, žádný sneaky peeky nebude, ty vole. Já tady pokryju opět. Když tak... A ty vole, tady to máš, kámo, drobný syrech, nechal tam bombu, hele, debíle. Wow. Wow, tak to jsem úplnej kretén, ty vole, ale úplnej, bože. Tak je to dokážu dojebat jenom já, ty vole, fakt. Já jsem se trošku přehypoval, ty vole. Klídečekovi, chilloutkovi, v klidu, ty vole, v pohodě, jo? Žádný, vole, bezmyšlenkovitý akce. Jo, každopádně v komentářích mi někdo poradil, protože v základu v CS-ku máte samozřejmě nastavený jakoby na shift máte chůzi a na kontrol máte skrčení se. Ale jelikož mě přišlo docela fikaný a chytrý udělat to, že si nám to naopak, že se nám na shift jakoby skrčení a na kontrol si nám chůzi, tak jsem se většinou skrčoval, než jsem chodil. Ale zjistil jsem, jelikož mě někdo tam dal dobrý tip. Ať vyzkouším si to dát, jak to je původně, protože lepší je používat tu chůzi, než se furt skrčovat. Tak jsem to udělal a přijde mi to docela dobrý, tyma, že teď docela spíš jako chodím, používám tu chůzi, abych nebyl tak slyšet místo skrčování a je to docela dobrý. Takže každopádně děkuji ti za tip, kdo to psal, bylo to super, ale... Fakt dobrý, jako no. Skrčovat taky samozřejmě je dobrý, ale lepší je používat víc tu chůzi, že než se skrčovat. Takže děkuju ještě jednou za tip. Ty, kde jsou hoši? Dva jsou venku. Jaj, no tak tam byly dva, no, v každý straně jeden, ty mě. Ty, a těch tam bylo ještě víc, no tak to jsem byl úplně v háji. Kámo, pojď, ty, nemají tolik času, to bys mohl uhrát. 1v2. Já bych se za... No, už to plentli. Já bych se za to AKčko bejte tebou, kámo. Dobře, ty. Ty má nějaký Crazy Wolf, no. Není to úplně Red Bull, ty vole, ale tak... No, to je stejně jedno. Já jsem viděl nějaký test teďkon. Energiťáků. A ten test skončil tak, že de facto v každém tom energiťáku je to samý. Akorát záleží prostě na reklamě, na marketingu, jaký to má obal, že jo, ale ten obsah, ať to je Red Bull nebo nějaký levný energiťák, tak de facto je to skoro to samý, že jo, protože tu energii z toho energiťáku vám nedávají žádný tauríny, kofeiny, toho tam je strašně málo. Nejvíc energie máte z těch cukrů, který tam jsou, takže obsah celkovej a ta energetická hodnota je v každém energiťáku de facto stejná, takže... Kdo by to nevěděl, tak když pijete Red Bull, nebo ten z ty Semtexy a Shoky, nebo nějaký levnější energiťáky, tak ve finále je to úplně jedno, co pijete, protože všechno je to skoro to samé. No by the way, no, nevadí, jdeme zpátky do hry. Mám tady FAMAS, takže pokryju tady... pokryju tady dlouhou venek. No možná, ty vole, teď jsem to schytal za... docela za ranec.
No, počkej, tamhle je bomba na Ačku, tak já se stáhnu nahoru tady. Kdo pak to tam je? Dobrý, ty vole, já jsem spanikařil, já jsem chtěl jsem vzít ty vole oslepovák. A vběhnul jsem mu tam do náruče přímo s tím oslepovákem, protože de facto, kdyby tam nebyl můj kámoš, který mě zachránil, tak já jsem úplně v prčicích a mrtvej. Dobrý, tady jsem ukořistil nějakou zbraň aspoň, takže koupím si kevlerku a vemu si zápalňák a samozřejmě ještě jednoho fleše. A zápalňák jim tam hodím na klasiku. To je debil, vole, tohle fakt nechápu, vole, tady. Hahaha, tady před nás hodí oslepovák, děsná sranda, vole. Tady na klasiku hodím zápalňák. Tak a pojďte, hajzli. Zakempím to tady a vypadá to, že oni jsou zase nahoře. Jsou dva jenom zase živí, jo, ty vole. Trošku challenge, ty vole, trošku hrajte, kluci. Ale bot tady zabil, vole, týpka. No, to jsem skoro měl, ale vyžral mi ho, parchant. Ty vole, 1v1, kurva, to není bot, to nemůže být bot přece. Bot Weird Fox. Jo, že on, jo, takhle, že on hrál jakoby za toho bota, jasně. Rozumím, že byl mrtvej a tím pádem hrál za bota. No každopádně dostal, ono je, don't stand here, no to je pravda, vole, jako no, že tam nemám stát. Ale ono je těžký, tak když se bavím prostě, mele mi to, ty vole, mluvím a do toho mám něco hrát. Takže máme tady další kolo, takže já budu sticha chvilku a budu hrát trošku. Jdou venkem zase. Těch tam je, ty vole. Tak dva jsem dostal. Tři jsem dostal, hotovo. Dobrá práce, ty věci, jsem se jim utřil v tomhle kole. Oh yeah. Oh yeah! Super. To se jim nepovedlo, překazili jsme jim plány, hajzlíkům. OK, takže znova si vezmu kevlerku, 61 a 3. A zápalňák jim tam hodím zase jako minule. Teď když jim to nevyšlo venkem, tak by teoreticky mohli to zkusit tady na Bčko přes rampu. Tak zkusíme jim to trošku překazit. Mám ho. Dva jsem dostal, jo, kecáš. Jsem zabil dva, jo, najednou, kecáš. Jak to? Ty vole, tady je jeden jenom. Cože? Jak to, že jsem zabil dva, ty vole? To si potom musím přetočit, až se na to budu dívat teda zpětně. Protože nechápu, jako jak jsem mohl sejmout dva. Ty tam byl jeden týpek, ne? Dobrý, hele, přátelé, vyhráli jsme, ty vole, vyhráli jsme 13, co 13, 16-6, tým se vzdal, už po druhý se vzdali. No, a já vůbec nevím, jak dlouho natáčím teďko. Já vůbec nevím, jak dlouho natáčím, ale každopádně, to je úplně jedno, to je vedlejší, protože říkal jsem si, že bude asi nesmysl natáčet jakoby dva kompetitivy v jednom, i když třeba dáme jakoby jeden dáme jako rychle, že to stihneme během chvilky, tak de facto nemá to smysl, protože ten druhý může být dlouhý, může trvat třeba hodinu až čtvrt nebo přes hodinu, takže nemá cenu dávat dva kompetitivy do jednoho videa.
Takže vždycky v každém videu bude jenom jeden kompetitiv. A tím pádem, nevím, jestli natáčím hodinu nebo 3/4 hodiny, udělám to tak, že teď si dám pauzu a natočím rovnou ještě jeden díl, asi teda. Jo, asi jo. Tak jo, já děkuji za sledování, pokud se vám to líbilo, palec nahoru, pokud ne, palec dolů, ideálně, jak říkám, koment nebo nějaká reakce, cokoliv. Víš, tak nějaký tipy, co dělám v CS-ku špatně, samozřejmě nebojte se mi to napsat, protože jak říkám, jsem nováček, nemám tady nahráno moc, snažím se ale jako nějak to jako pochytit, koukám na zápasy těch nejlepších týmů na YouTube a takhle na Twitchi, plus tady na HLTV samozřejmě, takže jako snažím se nějak to odkoukat, ale je to na dlouho, já když to v CS-ku hraju tady 14 dní, že jo, nebo jak dlouho, tak se logicky nemůžu rovnat hráčům, že jo, který to hrajou třeba od CS1.6 nebo od Sourceu třeba 10-15 let, že jo, jako to nejde, ale vím, že tady na silver neboli stříbrným ranku takový hráči nejsou, že jo, tam jsou hráči na mém levelu, na mém skillu, takže vím, že de facto jakoby tady nejsou ty úplný magoři CS, který prostě existují, takže tady se to docela hrát dá v pohodě. No, každopádně, ještě jednou díky za sledování a uvidíme se v příštím díle na nějaký zase další mapě. Nevím, co to bude, nechám to zase osudu, zase to nechám náhodně vybrat tu hru. Tak jo, docela úspěšný díl, opět jsme vyhráli, docela v pohodě, i když nehrál jsem nějak dobře, ale na můj skill to docela šlo, že jo, co? Doufám, že jo? Tak jo, hele, shut up, teda já shut up, ne vy. Vymluvte dál samozřejmě. A já už končím. Už kecám se moc dlouho. Tak jo, díky, jde se a čau.